Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás v Pardubicích, a to konkrétně na sídlišti Polabiny. Dneska tady pro vás mám byt o dispozici 1+1, který prošel kompletní rekonstrukcí. Pojďte se na něj podívat. Pokud se vám zalíbil, tak určitě navštivte můj web petrivanko.cz. Tam nalezete třeba i virtuální 3D prohlídku, díky které si celý tenhle byt můžete projít z pohodlí vašeho domova. No a pak už mi začínám zavolat a domluvíme se spolu na prohlídce. Mějte se moc hezky.